Takže Láďo, gratulace k vítězství nad Úzkým nad Labem. No, urvaný vítězství, no, jen tak tak, ale zlatý dva body nakonec. Vy jste hráčem s Úzkým nad Labem, tady hostujete na tuhle sezonu, jaký to pro vás byl zápas? Tak je to něco jiný než ty ostatní zápasy, ale snažím se to brát jako každý druhý zápas, chodit do každého zápasu úplně stejně, ale samozřejmě, že to má nějaký náboj trochu jiný, než hrajeme proti Ústí. Vedli jste 1-0 upracovaný, i když vedení 1-0, potom vyrovnání v oslabení, jak vás tohle srazilo? Myslím, že vy jste byl na ledě při té vyrovnávací brance. Já myslím, že jo, teď kecal vůbec, ne, nic nepamatuju, ale samozřejmě to, my jsme první třetinu, my jsme na ně nastoupili a měli jsme dát 2, možná 3 góly, jo, když to řeknu takhle, ale bohužel prostě nám to tam nepadá, to je naše achillová pata než tuhle sezónu, takže my kdybychom dali tu první třetinu pár gólů, tak si myslím, že ten zápas třeba by vypadal jinak. Už druhý zápas za sebou stále předvedli vynikající finish. Ten závěr byl doslova strhující. Čím to, že se daří potom až v těch závěrech zápasu? Asi máme dobrou fyzičku, ne? No, ne, ale to je taky špatně, že my musíme hrát od začátku. Druhou třetinu jsme taky hráli, nechci říct hrozně, ale měli jsme tam nějaký výpadky, ale my musíme hrát celý zápas dobře, i když ten konec se nám povede, ale pozdě, no. Potěšili jste diváky určitě tou vítěznou brankou 18 vteřin, co k tomu říct? Jo, tak já jsem rád hlavně, že to diváky baví, nebo hrajeme to hlavně pro ty lidi, že jo. Chápu, že třeba nejsou spokojeni s našimi výsledkama zvenku, ale se to trpělivost, třeba se to teď je druhá část, no se to zvedne. Takže my budeme rádi, aby ty lidi chodili, fandili nám tady a hlavně my musíme doma vyhrávat, ty body jsou tady důležitý. Diváky jsem chtěl právě zmínit, dneska fandili od začátku až do konce. Jo, super, říkám, jsme rádi za to, fakt, když jich přijde hodně, nám to pomůže, když nám fandějí, tak nás je to šestý hráč, takže jedině dobře pro nás. No a na závěr klasická otázka pro hráče, který hostuje z klubu, ve kterém dřív hrával, vypsal jste nějakou prémii nebo nějakou svačinku na vítězství proti Ústí? Já jsem vypsal minule, jak jsme hráli v Ústí, tak jsem vypsal svačinu, tak jsme měli tataráčka a teď jsem vypsal nic a teď jsem řekl klukům, že aspoň koupím basu do kabiny, takže si dáme, až bude svačinka, tak si dáme každý pivko a uděláme si pohodu. Dobře, děkuju, Láďo, a přeji, ať se daří další zápasy. Díky. Děkuju.